když muž se ženou snídá. Kvalitní vůz? Souhlasíte, že nejlepším důkazem kvality vozu je délka a rozsah záruky? Máme doma diskohráky. Jo, dneska večer máme. Kdo tenkrát netušil, co jsi vlastně zač? Do toho také horoskop pro dnešní den, který jsem pro vás připravil. Na ten si rozhodně počkejte, abyste se... Bánočka? To miluju namazanou sádlem a škvarkama. Všechno zná a všechno ví, chci něco říct, on to dopoví. Haló, haló, to jsem já, lásko. Je poledne. Připomínat, že je to jediná věc, která nás může zachránit v tomto slzavém. Potom se ukázal. Než jsme předpokládali, podceňovali jsme svět. Konstatuje na závěr dnešního vydání, jak... Máte dneska velikánskou radost v Děčíně hnus, tak to... Takže teď jsme jeli na 70 km, já doufám, že nepojedu až do Brna. Edenu prohráli. V původním utkání skupiny Playout nestačili na Barvu Litvínov, které podlehli jedna. Když mě brali za vojáka, stříhali... Jsem ho i zpracoval a i vytisknul. Na stranu druhou nemůže skolapovat třeba... Postavil jsem slepičárnu, tak ať to tam pěkně kvoká. Nejrychlejší dopravní informace z celého území České republiky. S prvním agentem se projede...